Zdar lidi, já jsem Aleš, vítám vás u dalšího videa Q&A s Aldou, fitnessácký otázky na stravu, tréninky, úplně všechno, co se týká prostě fitness, kulturistiky, bodybuildingu, gymu a tak dále, tak dále. Ať se zlepšíme ve všech aspektech, ať vám odpovím, ať vám poradím a ať to díky tomu pořádně roste a ty bicepsy máte aspoň třikrát lepší než já, že jo, protože já nic moc. Takže jdeme na to. Ptali jste se mě na Instagramu, pokládali jste všechny možné různé otázky a já si zkusím vybrat ty nejlepší, na který doufám budu znát nějaký odpovědi. Netrafil si. Byl jsem na kontrole u lékaře a našli mi zvýšený kreatinin. Měl by jsem ho úplně vynechat? Hele, kreatinin, ty jsi určitě myslel, jako, že když bereš kreatin, tak máš zvýšený kreatinin. To je kompletně úplně něco jiného. Jo? To nemá, dá se říct, spolu opravdu skoro nic jakoby společného. Občas jsem to slyšel, že třeba pokud chceš mít ledvinové testy lepší, což je ukazatel tohohle kreatininu, to je vlastně ukázka toho, jak jsou přetížený, zatížený a případně vlastně můžou vykazovat jakoby nějaký dlouhodobý zhoršení a jejich případné poškození. Takže když bude kreatinin zvýšený a bude se jeho hodnota zhoršovat a zhoršovat a zhoršovat, je to takový alarmující zjištění a ty bys měl společně s tvým lékařem něco pro to udělat, jo? Za prvý na takovouhle otázku úplně bych se neptal na internetu, jo, a opravdu to řešil s nějakým svým doktorem, který určitě se tě zeptá na spoustu dalších věcí okolo a poradí ti nejlepší možný řešení. Každopádně kreatinin a kreatin většinou nemá společně nic úplně jakoby společného. To znamená, můžeš ho zkusit vynechat, možná ti o jedna, o dvě, o tři třeba klesne, uvidíš. Každopádně, pokud chceš snížit kreatinin, doporučuji na testy snížit svalovou hmotu, což je pro bodybuildery blbý. Doporučuji jíst méně bílkovin, což je pro bodybuildery docela blbý. A to jsou takové dvě věci, které nejvíce ovlivňují kreatinin a proto spousta lidí, kteří cvičí a žerou pohodně bílkovin, tak mají trošku zvýšený kreatinin a není to vlastně ukazatel toho, že by jejich ledviny šly do kopru. Pokud je dlouhodobě stejně trochu rozumně zvýšený kreatinin a je to tak nějak pořád stejný, je to v pořádku. Musíš přihlédnout na spoustu okolností okolo toho. Každopádně potom vlastně může ovlivnit zvýšený kreatinin například i přetrénování. Může to ovlivnit například i kortizol, to znamená, že třeba když chceš mít malinko nižší hodnoty, měl bys si zdát nějaký deload či odpočinout si a pár dní třeba před testy necvičit. Samozřejmě měl bys dobře pít a tak dál, pořádně se vyspat, jo. Takže přihlížet na to trošku tak jakoby s rozumem a hlavně třeba si nenapsal, kolik ta tvoje hodnota je, jo, pokud je to 100, 120 nebo třeba 180, jo, to už by bylo potom taky malinko něco jiného, o čem bychom se mohli bavit, jo, takže spousta možností, co dělat, hlavně pokud je to stále stejně, trošičku zvýšený, neměl bych z toho velký strach, ale hlavně to řeš s doktorem, jo, já doktor nejsem. Vojta 3-2-1, je dobré užívat proteiny ve 13? Je to úplně jedno, protože protein je bílkovina vyrobená z mléčných výrobků, dá se říct, takže to znamená, že by se mě zeptal, je dobré ve 13 jíst jogurty, mléko, sýry a dá se říct, že vlastně i maso, vajíčka, kuřecí. Pokud potřebuješ zvýšit příjem bílkovin, tak bys samozřejmě měl všechno zakládat na stravě, na normální, kterou koupíš v obchodě, ale protein k tomu jako doplnění dalších bílkovin do tvého jídelníčku neudělá nic špatného. Naopak ti to může pomoci ve tvém cíli, pokud je potřeba zvýšit bílkoviny kvůli náročnějšímu nějakému silovému či sportovnímu výkonu, pokud chceš podpořit budování svalové hmoty, regeneraci a mít třeba aspoň případně jako normální člověk minimální příjem bílkovin za den. Zasárka, zařazuješ kuskus do jídelníčku, případně proč jo a proč ne. Kuskus osobně jakoby nevyhledávám, každopádně občas jednou za rok si ho dám, jinak prostě není úplně nějaký můj go-to zdroj sacharidů. Měl jsem po něm třeba trošičku horší trávení a chutnají mi některé věci líp, takže já třeba radši volím takový klasický základy, jako je rejže, pokud hledám nějaký dobrý trávení, případně potom už hold něco jiného. Každopádně není na něm nic špatného, není na něm nic nezdravého, je tam velmi lehká příprava. Dá se říct, že to může ovlivnit pouze tvoje cena a chuť a potom třeba případný problémy s trávením. Záleží úplně na tobě, nic špatného na něm není. Viktor Savín 92. Kdy je podle tebe nejlepší zařazovat sacharidy? To je hodně individuální otázka a není na ní úplně žádná přesná správná odpověď, protože záleží, jo? Záleží, jak se cítíš. Záleží, jakou máš třeba citlivost na inzulín, jak ti sedí, jestli tvoje hladina energie je po nějakých různých dávkách pořád stabilní, nebo někdy zažíváš různé poklesy či zvýšení energie. Dá se říct, že někomu po ránu nesedí sacharidy,
polysacharidy, někomu naopak jo, někomu sedí okolo tréninku, někomu naopak ne. Někdo využívá vlastně low carb jídelníček, například i v nabírací fázi, i v dietě většinou je nutnost low carb, tak jakoby snížený příjem sacharidů. Někdo v nabírací fázi využívá střední příjem sacharidů a více tuku, někdo vysoké sacharidy a méně tuku. Milion odpovědí a není vůbec žádná správná odpověď, kdy zařadit kolik sacharidů. Je to všechno hodně individuální, musíš prostě nějak někde začít a vypozorovat to. Samozřejmě jako silový sportovec doporučuji, pokud na to máš prostor v rámci příjmu kalorií, tak používat větší množství sacharidů jako hlavní zdroj energie pro maximální nějaký silový sporty. Pokud seš v dietě, tak samozřejmě množství sacharidů se snižuje. Je upřímně jedno, jestli to bude před tréninkem nebo po tréninku a tak dále, protože tělo samozřejmě si ukládá a pracuje se sacharidy nějak dlouhodobě, ale teoreticky se říká, že sacharidy okolo tréninku mohou pomoci zlepšit výkon, pokud si je dáš před tréninkem, že aspoň trošku se samozřejmě něco vstřebá, což může pomoci tréninku. Po tréninku mohou zastavit samozřejmě katabolismus, protože vystřelí trošičku inzulín, začneš doplňovat glykogen a tím pádem můžeš snížit riziko ztráty svalové hmoty a potom v klidné situaci někdy mimo vlastně jídelní, mimo tréninkovou jednotku, můžeš vlastně už mít třeba větší množství tuku a méně sacharidů. Ale není to nic úplně pevně daného, co by muselo být. Pak třeba ještě existuje taky nějaký přístup, že večer se nedávají sacharidy před spaním kvůli tomu, že ti trošičku to může snížit vyloučení růstového hormonu. Já to častokrát nepoužívám, klientům to většinou doporučuji. Opravdu mraky názorů, mraky možností, mraky postupů, není jasná otázka. Není jasná odpověď. Christian Řehout, nejlepší svačiny v nabírací fázi. Pojem snídaně, svačina a večeře neexistuje. Existuje jenom jídlo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo? A svačina je prostě jídlo nějaký. Jo? A prostě to bude ideálně rýže, maso, ryba, zelenina. Jako každý jiný jídlo. Samozřejmě třeba ráno se nedávají masa, ryby, protože většinou se lidem nechce po ráno vařit a zvedne se jim kufr. Tak se dávají třeba nějaký kašičky nebo vajíčka, blablabla. Ale jinak prostě na tom není žádný speciální pojem. Jo? Svačina neexistuje a prostě jíš to, co potřebuješ. A to znamená ideálně v každém jídle nějaký bílkoviny a potom sacharidy, tuky, zeleninu, ovoce, dle potřeb. A opravdu je jedno, jestli seš doma na zadku, u počítače, seš někde na procházce, na Marzu, venku padají trakaře nebo ne, měl by se zastavit, všechno zahodit, vytáhnout krabičku a nabagrovat do sebe to, co potřebuješ, to, co říká tvůj plán. Tommy Boy, jak moc dobré či špatné je jíst na noc například tvaroh. Takže na noc rozhodně doporučuji jíst, protože chceš jíst celý den, protože potřebujeme neustálý příjem bílkovin pro regeneraci a snížení katabolismu a zvýšení budování, zvýšení proteosyntézy a například kasein na noc se teoreticky využívá, protože je to pomalu vstřebatelný zdroj bílkovin, to znamená, až půjdeš spinkat a bude tam jakoby dlouhé okno bez jídel, tak teoreticky ty pomalu vstřebající se bílkoviny tě zasytí po delší dobu a budeš mít delší dobu právě zvedlou proteosyntézu. Proto se to doporučuje už od roku asi 1711. To jsem si samozřejmě vymyslel, ano, ale pomalu vstřebatelné bílkoviny se hodí víceméně kdykoliv, ale na noc teoreticky jsou ideální. Klenot, je to zlé nebo nezdravé, kdyby jsem si ke snídani dal každý den vajíčka? Není na tom teoreticky nic zdravého, pokud nejsi obézní, nemáš žádné zdravotní problémy a sportuješ. Pokud máš správný příjem bílkovin, sacharidů a tuku v normálním rozmezí za celý den, tak ti pár vajíček 100% neudělá nic špatného, naopak tě to pravděpodobně bude benefitovat, protože vajíčka jsou zdravá, protože obsahují kompletní aminokyselinové spektrum, obsahují spoustu vitaminů a minerálů ve žloutku, zároveň obsahují půl na půl zdravé i nezdravé tuky, což je rozumný poměr a není v tom žádný velký problém. Leda, že by si našli třeba nějakou alergickou reakci na vajíčka a měl si potom třeba napuchlej ksicht, tak potom bych asi každý den třeba nejedl, že jo. Nejlepší jídlo na nabírání, blázen, a jo. Všechny jídla jsou dobrý na nabírání. Musíš splnit bílkoviny a sacharidy a tuky za celý den. V nabírací fázi teoreticky je trošku důležitější jíst jídla, který dokážeš ujíst právě ve větším množství. To znamená, že když jsi v dietě a máš hlad, hledáš věci, které tě zasytí a obráceně v nabírací fázi věci, které tě nenasytí. To znamená, nebudou to úplně třeba kila, jakoby ovoce, zeleniny, brambor a podobně pomalu vstřebatelných zdrojů. Jo? Takže bude to například právě rýže. Rýžový nudle, rýžová kaše, kterou najdeš u nás na Fitness.dk. Budou to normální proteiny a budou to i tuky, protože ty třeba obsahují spoustu kalorií. Takže ty opravdu musíš jenom volit
věci, které tě nenafukují, nespomalují extra trávení a dokážeš díky tomu bez nafouknutí, bez problémů s trávením ujíst za celý den potřebné množství kalorií, abys byl v kalorickém nadbytku a díky tomu dokázal nabírat. Tomáš Marek 6, kolikrát denně jíš? 5x až 6x. Dá se klidně i 4x až 7x. Není v tom žádnej velký, úplně šílený vědecký zázrak, jestli se potom svět zboří či nezboří, ale opět zase, jak už jsem řekl, víceméně celkem dneska jakoby hodněkrát musíš plnit za celý den všechny bílkoviny, sacharidy a tuky, nesmíš chcípnout hlady, nesmíš být přežraný a ideální je jíst třeba řekněme každý 3 až 4 hodinky, což vychází právě 5 až 6x za den. Do toho si všechno průměrně tak nějak rozdělit, ať, jak říkám, nejseš jednou přežraný, ať jednou nejseš třeba hladový a máš tam pěkně neustále třeba co nejstabilnější zvýšenou proteosyntézu z bílkovin, hladinu inzulínu ze sacharidu a tak dál a tak dál a tak dál. DZBVV2. Ahoj, je dobrý brát kreatin, když hubnu? Ano, já beru kreatin i v dietní fázi, protože kreatin naplňuje svaly vodou, naplňuje svaly ATP, což je adenozin trifosfát, což je vlastně nejrychlejší zdroj energie. To znamená, že budeš vypadat plnější, budeš mít plnější svaly, což chceš, a budeš vlastně mít větší energii na cvičení, což i v dietě chceš, protože čím víc budeš cvičit, tím méně tě to bude srát, bude tě to víc bavit a může to samozřejmě podpořit udržování svalové hmoty a zároveň třeba i zázračně, pokud jsi začátečník, tak to může i zlepšit v dietě svalovou hmotu. Takže já bych kreatin rozhodně bral. Juraj, už můžeš normálně hýbat s prstama? Jo? Dominik Sadovský. Ahoj Aleši, chci se zeptat na nějaký dobrý studený oběd. Nemám možnost ohřát si v čase oběd. No, možná tě zklamu, ale je to úplně jedno, protože kdo kdy řekl, že musíš jíst věci teplý. Normálně, co jsem 6 let seděl v kanceláři, tak jsem prostě si připravil den předem všechny možné krabičky, jak jsem dneska už říkal, maso, ryby, přílohy a zeleninu, prostě tak, jak jsem to potřeboval. Pak jsem to v daný čas, i kdyby venku padali trakaři, i kdyby přijel prezident, nebo ty vole, moje babička, nebo cokoliv jiného se dělo, tak jsem to prostě vytáhl a sežral jsem to. Studený, teplý, chtěl jsem říct i schnilý, no schnilý asi ne, ale prostě přeci to je jedno, normálně to sníš studený. I když to bude prostě klasická příloha, jako já nevím, vymyslím si maso, losos nebo cokoliv a budou to prostě studený brambory, studená rýže, studený těstoviny, studený všechno, tak to prostě normálně sníš. Žádný problém není, přece tě nic nezastaví, přece sakra do sebe dostaneš všechny ty potřebné živiny, aby ty bicáky, kurňa rostly na plný pecky a nic tě nezastaví. Prostě potřebuješ být like a superhuman a to znamená, že do toho dáš všechno, nebudeš se vymlouvat a nikdo se nebude vymlouvat ani já, ani já. Tak se uklidníme, ale jinak jste to pochopili. Všichni lidi to zvládnem, poradíme si, nic nás nezastaví, i kdyby venku ty podělaný trakaře opravdu padaly. Den předem si připravte jídla, mějte spočítaný, vymyšlený, kontrolovaný bílkoviny, sacharidy, tuky s dostatkem vlákniny, vitamínu a minerálu, buď v deficitu, pokud hubnem, v nabírací fázi, pokud nabíráme, mějte rozumný trénink, aby ho nebylo ani málo, ani moc, rozumný kardio, aby ho nebylo ani málo, ani moc, spěte 8 hodin, kontrolujte výsledky, posouvejte všechno správným směrem dle individu vaší situace a bude to fungovat. Tak ať to roste. Pokud byste tyhle ty věci neuměli, nevěděli, co máte opravdu dělat, jsem tady pro vás, aleslamka.cz/online trenér. Už 14 let tyvogo dělám online trenéra, je to moje živobytí, rád vám pomůžu, poradím, sladíme jídelníček, trénink a budeme bombit na plný pecky a dosáhneme vaší nejlepší životní formy, ať je to jakákoliv, ať jste kluk, holka, je to úplně jedno, budeme makat na plný pecky. Tak se mějte parádně, doufám, že jsem vám poradil s pár věcma a užívejte. Ahoj.